Je mi 82 let. Vychovala jsem 5 dětí, 12 vnoučat a pořád jsem tady, vařím nedělní oběd, zatímco lidé o polovinu mladší se sotva vyškrábou do schodů, aniž by se zadýchali. A jsem unavená z toho, jak sleduju naše lidi, jak jejich životy končí náhle kvůli věcem, kterým se dá předejít. Vysoký krevní tlak, srdeční choroby, cukrovka, mrtvice. Pohřbila jsem příliš mnoho přátel, příliš mnoho členů rodiny, příliš mnoho mladých mužů a žen, kteří nemuseli odejít tak brzy. A víš, co měli většinou společného? Nikdo je nenaučil, jak se starat o své tělo. Nikdo jim neřekl pravdu. Víš, za mých časů jsme jedli to, co vyrostlo ze země, zeleninu ze zahrady, ovoce ze stromů, skutečné jídlo. A podívej se, čím vás dnes krmí. Rychlé občerstvení na každém rohu, cukr úplně ve všem, průmyslově zpracovaný chaos, který nás pomalu zabíjí. A dávají to schválně přímo do našich čtvrtí. Ale nezačínej se mnou, zlato. Nejsem tu jen proto, abych si stěžovala. Jsem tu, abych pomohla. Chci ti říct o něčem, co nám dávala už moje maminka. Shilajit. Tohle není nic nového. Používá se po generace. Shilajit obsahuje přes 80 minerálů, které pomáhají otevírat cévy a rozhýbat krevní oběh tak, jak má. To znamená lepší zdraví srdce, více energie, menší otoky nohou a chodidel. A ano, pomáhá to i mužům s výkonností. Nedělej, že tě to překvapuje. Je mi 82. Už toho hodně vím. Já beru Wellness Nest, čistý Shilajit. Stačí malá trocha ráno. Čisté složení, žádný nepořádek, žádné odporné prášky, jen to, co moje tělo potřebuje. Výsledky se samozřejmě liší, každý jsme jiný, ale zlato, cítím se silnější než před 10 lety. A to chci i pro tebe. Chci to pro nás, pro všechny. Právě teď. Odkaz na ověřený Shilajit, který používám už roky, mám připnutý v popisu profilu. Opatruj se, zlato, protože naše komunita tě potřebuje tady. Tvoje rodina tě potřebuje tady. A babička ještě není připravená ztratit někoho dalšího.